Ale co se týče sjezdu, tak je to u nás jeden velký průser. Jsem z toho jako vypadla, teďka jsem nebyla na sjezdovém poháru třeba 4-5 let. Jako nemůžou se všichni jezdci spolíhat na to, že Český svaz udělá všechno pro to, aby jako ty závody byly skvělý. Jako musí se do toho zapojit i ty jezdci, že jo. Udělat tomu nějakou propagaci, já nevím, jaký oni mají rozpočet. Já si myslím, že je problém. Na obou stranách. Jestli se taky musí snažit, nemůžou počítat s tím, že prostě se všechno za ně udělá. Asi by to chtělo trochu vyměnit ty lidi tam na tom svazu, ale teď jde o to, jestli jsou tady na to ty lokality. Zdar, já jsem Igvin. Nic extra mi neschází, mrzí spíš, že jezdí čím dál tím méně lidí. Pro toho člověka, co nejezdí, když se přijde podívat, že to jde prostě do kytek. Až na tratě, no, který nejsou nic moc. Je taky chyba, jaký se jedou tratě, aby se jel po čtvrtý po sobě Monínec jako pohár nebo nominační závod, tak mi přijde, že jsou u nás dost lepší tratě, o dost těžší. Je to čím dál tím dražší, čím dál méně peněz. Co se týče organizace, tak jako nemůžu nic říct extra. No, zdar z Marusany. Jedna věc je, že ten svaz to bere jako, že to má prdeli prostě, že to neberou vážně ten downhill. A druhá věc je, že co se týče těch místních organizátorů, nemá to program, není tam koncert, není tam nic, co by přitáhlo lidi, nic prostě, co by udělalo boom. Zdárek, Párek, tady Koulec, vás zdraví z Marosany. Určitě se tu pár problémů vyskytuje. Milan Sucháč Suchomel snaží, za což jako uznávám, že proto něco dělá. Lidi nezdí na závody, jsi taky u pořadatelů, že tratě se o ně nestarají a lidi to nebaví. Špindl je dobrá trať, ale většinu lidí to nebaví, že to je fyzicky náročný. Místní pořadatelé na to skoro celý rok nešáhnou a prostě to tam neláká. Zlepšil taky propagaci, jaký videa. Jako záznam je dobrý, ale lidi se radši kouknou na dvouminutový video, než koukat na půlhodinový záznam. Větší promo, no. Moc lidí o tom neví. Hlavně to srdíčko. Jak to nejde od srdíčka, tak ty lidi tam jezdit nebudou. Myslím si, že se to trošku zvedá, jako třeba tady konkrétně se zase vracím k tomu, tak se mně hrozně líbí ty děcka. Protože fakt je vidět, jako, že rodiče to chtějí, aby to šlo dál, aby se to prostě rozvíjelo a to se mně fakt líbí. Že už jako ten pohár nejezdím, takže co se dělo, tak to přesně nevím. No. Ale třeba vím, že ještě loni předloni to nebyla žádná síla, jako no, že jsme třeba kolikrát se fakt sešli tři a bylo to už jako, že nás bylo hodně. Jako. Čus, tak tady vole, chata z Marozany. Je to prostě smutný, no, jak to je. Prvno je dobrý, že se tady objevili kluci, jako je prostě Kysák a Motel, který jako se snaží prostě to někam jakoby šoupnout dál. Ale je to jenom tím, že prostě jakoby dřou a prostě jdou si za tím, za čím si chtějí jít prostě a jakoby obětují tomu prostě opravdu hodně, jakoby no. Na rozdíl od kluků, který prostě někde jakoby brečej, že to nejde, ale prostě je to jenom o tom tréninku. Český pohár prostě, no, to je to velká smutná věc, jako pamatuju doby, kdy tam jezdilo 300 lidí a bylo to fakt velká akce a dneska jich tam je 180 a jakoby lidi radši jdou do bike parku, než aby byli na závody, protože prostě to nebaví za to dát jakoby peníze a zároveň prostě jakoby se ani pořádně nesveze a žádný výhry jakoby nejsou. By to mělo začít znova jako dělat to začít, aby to začal dělat někdo, kdo prostě jakoby to nebude dělat jenom proto, aby splnil nějakou kvótu pro nějaký lidi, aby to jako mohlo jít dál, ale prostě aby tam šel někdo, kdo to prostě fakt se někam zvednout. A Michal Mároši tenkrát zajel prostě super umístění, tak od té doby to nikdo nedal jako jiné. Se musí hlavně změnit to vedení, jako který to prostě vede. Třeba 3DHčko je prostě super věc. Takhle, kdyby aspoň takhle fungoval český pohár, tak si myslím, že by to bylo fakt skvělý, jako. Tak zdár, tady Kysák z Marozany. Tak česká sjezdová scéna, nejvíc mě na tom serou prostě lidi, jakoby sjezdaři všeobecně. Držíme se nás tam pár, prostě, který to baví, který jezdí, který prostě chtějí něčeho dosáhnout a snaží se a hrozně moc to ničej ty ostatní, který prostě na to kašlou, radši někde chodí hulit a ožerou se a pak jdou teprve jezdit. Prostě lidi na tom sjezdu v Čechách je čím dál míň, ty český poháry nejsou zase tak špatný závody. Nejvíc, co bych asi zlepšil, tak si prostě propagace závodu. No. Nikdo neví, jestli je nějaký český pohár, kdy český pohár bude, kde vůbec bude, neví to žádný noviny, nikde na internetu to neleží. Na Facebookové stránky frčej snad nejvíc na světě teď, co jde. A Instagramy třeba, kdyby tam byla občas nějaká fotka, nic, prostě vůbec tohle nejede. Nevím, nemyslím si, že ty závody jsou špatný, ale prostě nejezdí tam lidi. A sice to moc nesleduju, ale bohužel jsem byl svědkem toho, co se dělo při nominaci na mistrovství světa. A musím říct, že je to jedna velká ostuda. Nejenom přístup ze strany přístupu jezdců, absolutně neprofesionální. To, když jsme jezdili my před 20 lety, tak to všechno vypadalo úplně jinak. Takže kluci, staňte a zkuste se sebou něco dělat a hlavně se zamyslet nad tím, co chcete dělat, protože tímhle tím způsobem to nikam nedotáhnete, hoši zlatý.